Takže zdravíčko a vítám vás u možná nový série. Zatím udělám jenom jeden díl a podle toho, jak se vám to bude líbit, tak budu dál pokračovat, nebo případně nepokračovat. Tak, já jsem si tady ještě trošku upravil zvuk a můžeme se o to pustit. Takže já tady mám teda rozehranou jednu hru, trošku, úplně jenom malinko jsem si hrál, tak 2 dny to jsou, já myslím, že toho, to znamená, že to jsou 2 dny nebo tak něco. A to možná asi nechám, tam si budu asi trošku hrát třeba ve škole a tak, že ve škole nahrávat nemůžu, ale občas jako si tam chci něco trošku zahrát, a pořád jenom Minecraft, jako je lepší. Jako docela rád si o toho odpočnu. Takže si dáme tady novou hru. Pořád ještě všechny ostatní postavičky mám zamknutý. Máme jenom Wilsona. Wilson. A vyroste mu úžasný vous. Tak. Necháme svět takový, jaký je. Co to znamená default? To necháme ho, necháme ten svět přesně takový, jaký je, prostě ať prostě nebudeme si ho upravovat sami. Teď jenom start, tak teď se nám vygeneruje nový svět. Jinak teda, pro lidi, co nevědí moc o co jde, tak v podstatě se musíte snažit přežít. Přičemž teda, v noci musíte být u ohně, nemůžete jít do tmy. Že ve tmě umřete. A jinak teda tady v téhle hře, jakmile umřete, tak je to konec. Prostě v podstatě, jako jak má Minecraft hardcore mod, tak tady je jakoby defaultně hardcore. Prostě jakmile prohrajete, tak jakmile jednou umřete, tak už jste prohráli. A teda jméno té hry je Don't Starve. Takže to je jakoby nevyhladový nebo neumři hladem. A v podstatě dalo by se říct, že o tom celá ta hra je. Tak já teda tady začnu nějakýma základníma surovinama. Já opravdu jsem si tuhle tu hru pořídil před pár dny. A pořídil jsem si ji, protože jsem viděl nějaký let's play na webu a hodně se mi to líbilo. Šlo mi to jako docela jako slušná výzva na hru. Tak jsem si ji chtěl zkoušet, no. A zatím jsem hrál fakt jenom chviličku a dost mě to bavilo. Dokonce se mi jednou povedlo umřít, ale to bylo proto, že jsem jako úplně nepřipraveně nalítnul do nějaký do nějakých takových věcí a nějaký robopes mě hrozně rozšvihal na kousky, takže to byla spíš taková moje hloupost. Tak, ale tady nějaký semínka. No tak sekej. Jo. Už jsme skoro v polovině prvního dne, jakoby, tak tady vidíte den. A my teda, počkej, World 1. Doufám, že to neznamená, že máme stejný. Hele, tohle je super. Tohle je takový jakoby oltář, který když ho zmáčknu, tak to znamená, že když umřu, tak se tady respawnu. Nebo aspoň něco takového jsem slyšel. To je jakoby taková druhá šance. Což se docela hodí, obzvlášť jakoby v takhle jakoby takový fakt poměrně drsný hře. Myslím si, že tady jakoby v tomhle prvním oficiálním jakoby průchodu tou hrou nevydržím nějak zvlášť dlouho. Budu rád, když přežiju prvních pár dní. Ještě škodat z toho. To je nějaká cestička, tak poběžíme po cestičce. Tak se běhá trošku rychleji. Co to je? Jsou nějaký opevnění. Co to je? Ale to se mi docela líbí. A tam je truhla! Tam je truhla.
osobně. Hele, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. To jsou nějaký super věci. Ale super, tak to si všechno vezmu. Konce mám teďka i zbraň. Tohle to vůbec nevím jako pořádně to, jak to funguje, ale nemůžu si ji vzít jakoby. Asi ne, co? To je dobrý, to je dobrý, co? Tohle to se mi hodí pak na zimu. Slyšel jsem, že přijde zima a že je docela krutá. Hele, ale tohle se mi docela líbí. Tady už mám i nějaký stěny. Že bych se tady ubydlel. Možná na dnešek minimálně bych tady mohl možná i udělat tábor. Ale tamhle je... Tak pojď. Dojde tam, zvládne to. Má nějaký rozumný pathfinding. Nemá, dobře. Nebo skoro to zvládnu, ale pak se tam zaseknu na chvíli. Tak jo. Tak, pojď. Už se pomalu stmívá, budu muset za chvíli rozdělat oheň. A já bych nejdřív teda prozkoumal trochu víc ještě ten svět. No. Akorát bych nejdřív jako pořádně jako prozkoumal a pak teprve si až jako vybral nějaký místo, kde se pořádně ubydlet. Takže možná ještě dneska takový stejně jakoby ještě nemám jakoby suroviny na to, abych si udělal fire pit. Mám jenom na normální táborák. Takže si asi udělám jenom normální táborák, jen tak jakoby přenocuju a pak až se zase vydám dál. Jo. Ještě tam musím jakoby pozbírat jako co nejvíc věcí můžu. Tak. A vrátil jsem se tady k tomu opevnění. No tak dobře, tak já se asi usídlím tady v tom opevnění, jako takový na dnešní večer a vidíme, co uděláme, ale klesáme trošku to. No, jak se to říká česky, sanity. Bláznoství ne, opak bláznoství. Ne, nežer to. Tak, výborně. Ty se mi hoděj. Tak jo, tak já tady udělám už táboráček. Nemůžu, tady můžu, dobře. Tak akorát včas, teďka začne noc. Nemůžu tak rozbít, jo, na to asi budu potřebovat jako kladivo, abych to mohl rozbít tohleto. Že bych si nějaký vzal. No, uvidíme, hele, já můžu dělat už tohle to. Můžu dělat jen tohle. Nic moc tady dalšího teďka zatím udělat nemůžu. Fajn. Dobře. Mám docela rád udělat tohle, ale na to potřebuji science machine. Tak jo. Dobře. Tak jo, takže zkusím nějak přečkat noc, jo. Mohli bychom si něco asi uvařit. Protože začíná mít trochu hlad. Tak. Ham. No já si možná dojím i ten poslední. Tak. A uvaříme si ještě tady tu mrkvičku, ať máme na den. Možná i pár těch semínek, protože zatím ještě si myslím, že nebudeme moc to postavit žádnou farmu. Tak jo. Tak podíváme si, co jsme prozkoumali, nic moc jsme neprozkoumali, jasně. Každopádně rád bych se vydal tady dál po té cestičce a uvidíme, kam se dostaneme. Doufám, že mi ten oheň to jako vydrží do rána. Já si úplně nechci tam teďka moc přikládat, ale můžu přiložit třeba nějaký ty honsty. Tak jo. No dobrý, už je ráno. Tohle je fajn, že s tím něco můžeme to. Jakoby si pak udělat nějaký zimní čepec.
jestli se nepletu, tak zima by měla přijít přibližně kolem 20. dne, nějak přibližně jako den 21 nebo nějak tak přibližně. Tak jo, jo, tady je ta cesta, fajn, tak půjdeme dál po cestě. Tady něco odkliknu. Jak teda s tím Dawnstarvem je trošku problém, protože z nějakého důvodu ve full screenu mi to Fraps prostě nebere. Prostě to Fraps nevidí, když je ve full screenu ten Dawnstar. Takže to hraju ve okně. A tudíž samozřejmě tady mám spousty rušivých prvků. Třeba teďka vidím, že mi tam to jako bliká na Facebooku nějaký upozornění a vždycky, když se někdy přihlásím na Skype, tak mi vyskočí okýnko a takovýhle. Ale tak z toho nebudu moc všímat a mělo to být v pohodě. Tak, dělám si, kam vede tady ta cestička. Třeba k nějakému zajímavému místu by mohla být. Ale našli jsme ty bufala. Tak sebereme hovínka. Že hovínka jsou dobrý, z hovínek se dělají farmy. Tak. A nemají červený zadky, jak říká Sips, tak když mají červený zadky, tak jsou nebezpeční. Tak. Jak ty králíci, co jsem koukal, tak dřív šli chytat tak, že jakoby se odřízli od cesty jak díře, ale teďka od nějakého minulého updateu jsou chytřejší a už takhle funguje. Už se takhle to chytit nedají. Je, to je hoven, to je super. Mám hrozně moc hoven, už mám 9 hoven. No seber to hovno. Už mám hrozně moc hoven. Což je fajn. To si budu moct postavit nějaký farmy brzo. Jakmile se někde ubydlím, tak už budu moct postavit farmy. Takže je dobrý si pamatovat, že tady jsou bufala. A je jich poměrně hodně. A vypadá to, že hrozně rádi kaděj. Což je super teda, protože ty hovna jsou skvělý. V podstatě tahle hra by klidně mohla být sbírání hoven simulátor. Protože tady v podstatě člověk může celý den chodit a sbírat hovna. Ale fakt je super, jakých je tady hrozně moc, to se mi líbí. Tady to místo si musím to jakoby zapamatovat. Protože tohleto bude zlatý důl. Takže vidíte, už mám přes 16 hoven. A to je prostě úžasný. A jich tady hrozně moc. Ale zabíjet je určitě nebudu. Hele, já už ani nemůžu tohleto to. Tak já si třeba tohle. Tak jo. Fajn, ještě se bereme. Nebo ani nebudu asi sbírat tam to hovno už. Mám tohle, tak se bereme tady další karotku. To 16 hoven, to je super. Tohle to si určitě vezmu a tohle to s ním teda. No sněz to. Tak, super. Tak jo. Pokácíme rychle strom, než začne být tma. Nebo šero teda. No je nejdřív tady jakoby šero a pak je tma. V tom šeru se ještě dá jakoby být. Být normálně jako mimo světlo, mimo oheň, ale v té tmě už ne. Pak sežeru nějaký věci divný. Tak jo. Super. Možná se usídlím fakt někde tady poblíž tady z těch bufal. Abych měl spousty hoven. Protože hovna jsou super. Ne, čekaj, jo dobrý. Pokud tam je chop, tak můžu. Tak, jo. Dobře. Jo, hele, akorát mi to vyšlo tak, že se mi rozbila ta sekera. Fajn. Pojď. No, šup nahoru. Tak. A tamhle je kamenej biom. Tam bych taky potřeboval, protože tam bych potřeboval rozkopat nějaký ty kameny.
abych měl nějaký zlatý ty. Nějaký zlatý kousky. A sakra, tady jsou tyhle ty hajzlíci. Pavouci. A ne, nezabíjejte mě. Dobře. Tak jo, takže uděláme to, že tady někde už se usídlím. No, seber to. Nemám tady ještě pořád žádný kamení. Takže nemůžu udělat ten lepší táborák. Ale to nevá. Děláme ještě pro dnešek zase ten základní. Ještě máme chvilku čas. Už tady začíná dělat trochu divný zvuky, trochu mě to znepokojuje. Tak dobře, tak uděláme tohle. Tak, táborák. Šup tam s ním. Tak, fajn. Máme táboráček. Uděláme si teda na mapu. Takže prošli jsme tady takovýhle kousek. Tady je ta velká pláň a je tam spousty těch bufal a tím pádem je tam i spousta hoven, což je fajn. Prostě máme teďka 18 hoven. Tak. Tohle stejně nevím, čemu může být. Tohle si radši equipnu, kdyby náhodou někdo chtěl něco po mně. A já mu bych mohl tohle jako zapálit. Tak možná mohl jako zapálit na dálku i nějaký ptáky nebo tak něco. Jo, každopádně chceme něco k jídlu si udělat. Čtyři by mohly asi stačit zatím. Paráda. By mělo být dobrý, ještě si uděláme jednu mrkvičku. Mrkvičky jsou zdraví. Papej vozne. Tak. Super, tohle je fajn. Tíka, tohle to tady jenom schodím na zem, protože ono to hnije rychleji, jako když je to na zemi. A chci, aby to hnilo proto, aby se z toho udělala plíseň a plísní se dají pak to. A to já vidím. Já vypadám drsně s tím, s tou kouzelnou hůlkou. Každopádně plísní se dají... plísní se dají fertilizovat věci, jak se tomu říká česky. Hnojit, ano, plísní se dá hnojit. To jsem měl na mysli. Myslí třeba tímhle s tím jako můžu hnojit, tak jako co s tímhle s tím můžu udělat, jako s těma... S tím, tímhle s tím. Nevím, jako zatím si to nechám. Uvidím, jestli mi to k něčemu bude. Si možná ještě teda na den udělám pár těchhle z těch. Pokud mám ten oheň. No, takhle dobrý, tohle se zase seberu. Půjdeme se podívat tam na tutu. Našu, podívej to. Super. Jo, a já nemám kam to dát. Dobře, počkej, tak. Jo, tak já to zahodím tam někde u těch, ale počkej. Ještě co? Tohle to bude dost riskantní. Hele, gold nugget. Tohle to bude dost riskantní, ale jo, a já ho ani nemůžu sníst. Tohle to nechám tady takhle. Třeba tak. Tohle si to můžu tady taky zatím nechat. Tohle asi zatím taky. Jo, a teďka udělám takový riskantní manévr, a to, že tohle toto. Nemůžu to zapálit? Jak to, že to nemůžu zapálit? To můžu jenom zaútočit, tak to se mi úplně nechce. Ne, tak to ne. Tak to ne, to ne, to ne. Tak. Možná ještě udělám nějaký brnění. Ježiši, a tady těch pavuků je nějak hrozně moc. Jakože opravdu hodně moc. Těch hnízd je tady hrozně moc. No, tak to je docela nebezpečné místo. To odsaď musím vypadnout dřív než to. Dřív než se začne snívat. Že ty pavouci vylejzejí ven jakoby při setmění. Já pořádně ani nevím, jako co s tímhle s tím jako se dá dělat. S tím nitrem.
hořlavý, nebo... Jak to jsem ještě neviděl, jako tohle z toho. Tak jo, pokračujem. A tím pádem teda, když už máme ten kamení, tak dneska večer bychom si mohli udělat tábor. By základní tábor, už jakoby nějaký hlavní. Ahoj, došel mi krumpáč. Nějaký základní tábor hlavní. Kde? Úplně se nejsem jistý, ale určitě vím, že to bude někde blízko těch bufal. No a vůbec se tomu česky říká bufalo. Oni to vlastně nejsou bufala, oni jsou bífala v té hře, ale to je jedno. Každopádně někde tam poblíž, protože to bude skvělý místo pro přísun hoven. A jsem zatím ještě nikdy nebyl takhle nadšený z hoven. A z toho, že jich je hodně, prostě. No. Za chvíli se bude stmívat, tak já asi zůstanu už jenom jakoby tady v těchto částích. Hele, akorát mi došel ten krumpáč, tak fajn. Ne. Tohle se nemůžu sebrat, jestli nevím. Já se proto pak asi vrátím ještě, ale... Jo, ať nemáme hladík. Dřeva mám v tuhle chvíli docela dost, ještě tohle se tady nechám teda, vím kde to je. A tady je, hele, tady máme díru dokonce. A tady pokračuje ta cesta. Kam pokračuje? Trošku zajímá, kam dál dolů. Ale tady, hele, tady jde zase nahoru, hele, co to je tady? Boxing. No, trošku, hele, tady je ten, zbraň. Super, máme zbraň další. Big Evil Flower, toho se bojím trochu. Prostě další takováhle nějaká divná věc, která vůbec nevím, co je. Jako říkám, viděl jsem jako opravdu nějaký základní ty let's play, no. Na to. Proč je takhle, nezvěděl jsem vůbec. Aha, tady je chvíle kolečko, super. Co je tady ta červená věc? To je, že jsem tam něco nechal, nebo? Co to je? Jo, aha, to je asi tohle to totiž. Asi, no do toho skákat nebudu, na to zapomeň. Tak, ať máme pořád dostatečný přísun jídla. Já to možná nechám, nebo úplně asi ne úplně blízko u nich až. Já myslím... Co dobrý, že tady mám jako několik těch různých biomů, prostě tady mám tyhle cty. To asi nechám někde tady. Nechám, jakoby zakotvím. Někde tady udělám ten svůj základní tábor. Fajn. A někde asi i tady u cesty. Tak jo, udělám základní tábor tady. Takže začneme tím, že postavíme science mašinu. Žum. Tak, teďka můžu postavit spousty dalších věcí. Takže třeba si udělám tohle. Tak a máme další místo v inventáři. Tak, dál bych chtěl tohleto si vzít a tohleto zapálit. Tak, no, tam schoří, budeme z toho mít nějaký ten, jak se tomu říká, charcoal, jako dřevěný uhlí. Tak, fire pit uděláme třeba někde tady. Tohleto, já potřebuji sekeru. Tak, chop. Tak, máme charcoal. Fajn. Tak. Můžu teďka vyrobit základní farmu. Potřebuji alchemic engine. Na ten potřebuji co? 6 gold nuggetů a nějaký další věci. Dobře. Tady udělám ještě čestu, potřebuju 3 planiky,
Jsou tady, ne? Jo. Jedna... Ne, nechoď do tmy. Nechoď do tmy. Dva, tři... Jo, a tím mi došlo dřevo, super. Jo, měl bych asi něco trošku uvařit. A sakra, déšť trochu hasí oheň. Znamená, že budu muset přikládat trochu víc. Trochu takhle přiložím. Vezmu si tohle. Vyčtím tohle, tak, fajn. Takže máme tři planíky, chtěli jsme udělat čestu. Tak, kam ji dáme? Dáme ji třeba takhle sem. Tak fajn, a do té teďka co dáme? Dáme tam tohle, tohle, tohle. Tohle tady nějaký shift click, nefunguje. Tak tohle si to určitě nebylo potřeba, tohle si to blízky by taky ne, to taky ne. No počkej, tohle si asi nechám u sebe. O, blesk. Mě má len trefil. Takhle, tohle to si sem hodím, kam sem třeba, takže tak. Jo, gold nuggety si sem taky dám, takhle tohle to sem taky můžu schovat. Super. Super. Tak jo. Takže, pro dnešní díl si myslím, že tohle to máme, tak můžeme skončit. Jsme ve čtvrtém dnu. Zatím nám to všechno jde docela dobře. Našli jsme pár docela zajímavých míst. Myslím si, že na tu generaci toho světa jsem měl docela dost velký štěstí. Našli jsme save point. Našli jsme nějaký divný věci. Tím myslím tam to opevnění, který teda... ve kterém jsme teda našli nějaký super věci. Pak jsme našli takový ten divný, takový to další divný, to pak ještě musím mít prozkoumat schválně, co to je. Našli jsme spousty bufalů, takže máme spousty hoven a tak myslím si, že jsme zatím celkem dost úspěšní, docela to půjde, myslím si, že by to nemuselo být až tak špatný, jak jsem si ze začátku myslel, že by to mohlo být. Takže já teda tímhle s tím tady skončím díl a uvidíme se příště. Tak se mějte. Ahoj.